Čau, to je tady ke Michal a Dominik. Čau. A vítáme vás u dalšího dílu Let's Buildu. V minulém díle jsme dostavili ten domeček v Trhlině, takže dneska tady budeme stavět to, co vidíte už vedle nás, což je katedrála. Tak jo. Ale nebo je dostavěná dneska, s tím nepočítejte. Tak to je jasný. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli, 19. srpna, teďka je čtvrt na 11 dopoledne, tak stopky běží, pokud se nic nepokazí, máte v rohu videa Dominiku v pohled. Ano. Tak jo, to a já dám ještě jenom den, abychom hezky na to měli světlo. Mhm. Tak. Trošku si zasním hudbu, že hraje teďka docela pekná. OK, taková úplně jinak stará. Mám shadery a všechno to, to mi nastavil Goro, no, takže mu děkuju. Beaver. Jo, a já bych to možná trošku, že tam není moc místa, či já bych to možná trošku rozšířil sem, co ty na to? Jo, jinak já bych chtěl stavět zprava, takže napravo, a jestli bys ty stavěl nalevo teda. OK. Jestli ti to teda nevadí. Ne, akorát, že já bych trošku skácel asi tenhle ten les, co ty na to? Jo, já umím rád, já rád recyklu. Ta v reálu ne, ale v Minecraftu je mi to jedno. Nekácel bych všechno, ale něco prostě tady takhle v tom směru. No, no aby jako bylo místo na tu katedrálu, že jo. Jasně, no, ale že tady je ten, ten hobití dům a k tomu část těch strojů patří, takže teďka musím jde mít jako to. Takže asi nějak takhle, jo, tady ty vzadu už bych nekácel, co jsou jako by k tomu. Ne, ty vzadu necháme. Takže říkal tyhle ty a ty bych skácel všechny. Co jsou tady na té straně řeky. Tak. Jinak moc děkuju, protože toho asi už jste viděli u mě na kanále video ze Survivalu s Gorem. Moc vám děkuju, protože jste tam už dali za den nebo no za den. 5 lajků, což je u mých videí teďka nečekan a docela dost shlédnutí, takže já vám děkuju, že vás ta série s Gorem tak baví. Jo. Asi vás nebavilo, když jsem sám mlel, no. Tak. No tak on ten multiplayer, tak je to vždycky lepší. No, dobře. Víš co, když tam chcípnem oba, tak je to dvojitá sranda. No právě. Tak čas ještě tak dokácím tyhle ty stromy. Ty už stavíš? Ta přemýšlím. Okej, okay. Tak bych to asi až někam sem, ne, k tý řece. Protože to je fakt velký projekt tohleto, tak ať máme dost místa. Kde myslíš, tady kde tady jsem? Tady jak káce, ještě dál. Prostě až tady k tý řece, co je tady skoro ten most. No, prostě tady k tý vodě. Za tu vodu už bych nešel. Prostě jak tady takhle v tý vodě. Protože jsem tady skácel ještě tyhle ty stromy vzadu. Tak tady jak je ta ovce? Možná ještě trošku dál, člověče, že ono to je fakt velký, asi bude. Já myslím jako, že tady, kde je ta ovce, by to končilo, třeba tady, že bysme začali. V případě jsem tam nemusel kácet tyhle ty stromy, no, to je, no, co když tam zasadějí znova. No to nevadí extrémně. Jo, že chci, když tam zasadí znova. Takže nějak teda takhle, nebo? Jo. Tak počkej, asi začnu, tady teď čumím na ten tablet, tak pokud vidím dobře 2, 4, asi 5, myslím. Já to nemám taky na tabletu otevřený, máme tady fotky a ještě taky je můžu prohnout do videa. 3, 4, 5. Když se na to vzpomenu teda. 1, 2, 3, 4, 5, no vypadá to, že to je na 5. Asi jo. Tak to nechám na 5. Tak jak to bude dlouhý, počkej, já si musím rozhodnout, jak to bude dlouhý, já se tím vezmu stonebricky. No, co, já to budu dělat co nejpřesněji, protože já jsem detailista hrozný. Počkej, ale jak to je široký teda? Vidíš, ještě to moc nestavě, jak to je široký na dílku. Na 2, 3, 4. Myslím, že 5. 12, 13, a já myslím celkově. 14, 15, 16, to 17. Nevím. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, nějakých možná 40 bloků, tak počkej, aby to vyšlo, jestli to možná bych ti ještě trošku posunul.
Hlavně Jedna, tady asi dva, bude chtít tři, vidět trápy. čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct. Třicet, tady jsem na třiceti, já jsem u stromu už. Tady je 30 bloků. Takže to asi trošku zmenšíme, Asi jo. co jsi řekl o půlku, takže by to bylo 20 a všechno jakoby z toho předku menší o polovinu. Tak jo. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, takže to je 30. blok, takhle. Ale já nevím, neskopneme možná ještě trošku tohleto, aby to bylo ve stejné úrovni. Tady ten jeden blok, na kterým stavíš. Jo, Jestli třeba uvidíme. takhle neskopneme. Jo, tak jo. A ti pomůžu. OK. A nebo jestli chceš, tak já to můžu skopnout, a ty můžeš klidně stavět už. Pak to akorát o OK. blok posuneš níž. Sakra, kde jsem to měl? A, to to tady je. Obsidian. Právě. A kde se tam vzal? To nevím. Asi tady Zeker měl nějaký svoje chvilky s lávou, tak... Asi jo. Tak je trochu, tak tu lávu trochu zalil. No. Jo, a myslím vodou, ne, ne něčím jiným, vy uchyláci na mém kanále. Tak, na divo můžu, protože jsem zapomněl Díky. větava postavit. Tak jak máš Tak. ten blok, tak na stejný úrovni tady. No to jo, ale já myslím, jak daleko od toho bloku. 20. Ježíš, moje počítačské schopnosti, tak jdem na to. Tak ty jsi to měl, já jsem to pak akorát o 10 posunul k tobě, takže ty jsi to měl, takže můžeš stavět tam, jak jsi měl. 6, 7, 8, Tady to pak 9. musím ještě opravit. Asi se nemýlím, tak tady. Jestli to je 20, tak Je. Yeah. Kolik tady to bude projekt, tak asi na 8 dílů počítám, že zhruba. Asi jo, no možná navíc. No. Já sorry, jsem ti tam jeden jeden blok zničil. Tak, takhle. Jestli to chceme dělat úplně do detailu, to... Já to udělal do detailu, ne? Tam ten minulý projekt byl takový, taková rychlovka, tak tady o tom bych se vyřádil, No co a ty na tohle to. musí být dlouhý, že jo, 2 roky. Ne, tak ale prostě já to bych se vyřádil, ne? Tak času je No, dost. já se vyřazuju na všem, takže... OK, tak tady máme tohle. Tak jo, tady to ještě musím lidi upravit trošku. Tam, tamhle můžete vidět maják. Z dálky. Oj. Tady zakrývají trošku upravit jeho hradby. Tak, dobré. Ježíš, doba kamena, já nechci dobu kamenou. Tady skáče doba kamena. Tak, na mapě tady, jak? To Sakra ne, žádný caps lock. Tady máš v tom chyby v těch hradbách, ty jo. What the fuck? Kdo Zekir? A jo, tam mu chyběly bloky. No, asi se s tím nechtěl srát. A to tady Tak neplatí. počkej. Tady dva. Tady tři. Tady čtyři, tady pět. Mám to dobře? Počkej, ale my děláme přede. Však jo? Já se to jenom naznačuju. Teďka bychom se vrhnul na ten předek. Pro těch pět, a jak to tam je teda? Jo, tady je po blok navíc. Tam je potom opracovaný ten kámen. Tu ten. Jo. Ale ten je tam nějak divně. Ne, dobrý, není tam divně, ale já jsem divnej. Není tam divně. On tam je takhle. A on to je pak oblok jakoby zastoupí. Počkej, já se už tak vezmu. Takhle ne nějak. Jo. Takhle, potom to je tady na té straně. A pak to je. Jo, pak to je vlastně o ten blok snížený, takže to bude. Tady bude voda. Voda? A nevím, jestli to je voda. Takže že to je moc do Ježíš, skla. Počkej, my to stavíme blbě. Počkej, jak blbě? Takhle, ne?
protože tady musí být takové místo na dvě vody. No to není podle mě voda. Ale jako v těch oknech, když se koukáš na ten opředek. No však jo, já říkám, to podle mě není voda, si myslím. Myslíš? Já si myslím, že to je potrávená nebo sklo. Jo, asi jo. No ale i tak to musíme mít aspoň takhle, aby to vycházelo. Jo, takže tady to bude tady takhle o ten blok, takže to bude takhle. Je to ze stonebricku, doufám. Jo. Stonebricky, takhle bude řádek, který je jak široký. 1, 2, 3, 4. A na pátým je zase támec, takže 3, 4. A na pátým zase bude tohleto. Co? No to je možná až, ne, není to až dolů. To je takhle. Já dám, že tak zase den, ať vidíme, tak to krásně. Šup. Takhle, šup. A tady se to teďka bude takhle zvedat nahoru. Tady bude vlna, tady. Ježiš, já jsem ve mnu. Počkat, to mám se blok posunutý. Moment. Ježiš, Majera, Dominik, jak ho rozstaví, tak pozor na to. Já tam asi oblak posunutý, protože tady to. Prda, já jsem to jak postral. Počkej, jako to tam je takhle. Tady bude to modrý, další no, blok. No je to podobný. A tady bude modrý. A jo, a tady to bude takhle. OK, nemám to posunutý lidi, mám to dobře. Tady to bude takhle. A jeden, dva, tři, tady to bude čtyři. Takhle. Jeden, a jo, ještě jeden. Takže nevím, jak to je toho z boku. Dobrý. Zatím to vypadá adekvátně. Jo, jo. Počkej, tady to zmrzkám. Že bych to... Tady to bude takhle mezi tím vstup, jo? OK. Takže já to sem již tak naznačím už. Z čeho oni to tam mají? Prčic, co mám blbě. Jo, z tohohle to tam mají. Akorát, to nemůžu najít. Jo, a jo. Dobře to dělám. Krát, že já to nemůžu najít, kurník fix. Ačkej, já tady... A, kde to je? OK, takhle, na, já! To je decoration blog, ale jsem tam vůbec nemohl najít. Dobrý, máme to nejvíc profesionálně, takže... Takže to bude takhle... Počkej, já si ty mříže taky vemu. Říkám, že si vemu i mříže. Výborně. Já jsem si tam potrefil. Takže... Možná se budu u toho rageovat trochu, jo? Nebo by to ještě mohl být lapis. To je jaký možnost. To je počkej, jaký... to bude možná lapis. Jo, to by možná odpověděl, že to bude lapis. Tak tam stačíme lapis. Nebo ne, nedáme tam sklo, když to jsou ta okna. Tak jo. Tak dáme sklo. Teď ještě umlajit modrý sklo. Jaký to tlavý? Tady to. No, tohle no. A jak to je vysoký? Tři? Tři. Vypadá to dobře. Jo jo, pak to je nad tím dva. Takhle. Takže určitě to mám nějaký posunutý, když ono to pak nebude vidět, když to tady potom zvednu, takhle. Je. Yeah. Co se stalo? Je, yeah, mikrofon je na odchodu, tyjo, mi spadá. To by byl pěkný jako šumec. No to teda. Prdele, já tam zase nějak divně, ne? Ale máš to dobře. Ha? Tak já jsem divný. Tak tohle si lidi zesílím. A nostalgická hudba, co? Jo. Já už se toho asi nezbavím. Prdele. Já jsem debil. Nejsem. Dobrý. Proč? Hele, už se do toho dostávám. Už. Jo, tak ono, když získáš ten grif, tak to půjde. Tyjo, to sklo vypálí bohu s těma stínama. S jakýma stínama? No, jakoby s tím shaderama, no. Můj slova, že shader je přiložený jako stíny. Bohužel. Ježišmarja. Už to hraješ na češtinu. Tak, káš, jak to vypadá z dálky, no. Pomaličku bych se teďka začal možná formovat, teďka jsem počkal s tím stavění do vejšky, začal bych se možná formovat tu bránu, ne vstupní. Jo, jdeme formovat bránu. Čili z čeho to tam je? To je... Aha, už to je normál... ze schodu. Normál...
Počkej. Počkej, ale to je posunutý, ne? Co je posunutý? No tady je nejdřív shooter a potom je teprve mříž. Ta, tam mříží se pláště i po stranách, až dolů na zem. Když se páš na tu fotku. A jo, aha, ty my děláme tu menší mříž. Takhle, kolik jsem to měl? Jo, dva, daj ještě. A teďka to bude. Tak, to jsou jenom pomocní bloky, jo, tady to. Mhm. Krát, já se nemůžu trefit vůbec. Tak, tady teďka můžete sledovat díky Optifine, jak ho rozstaví. No, jak to tam mám? Jo, takhle. Takhle. Nebo je to možná přesný, jako, ale... Na to kašlu. To je jedno. Už teď to nejde přesný. Teď potřebuju... Kde to je? Stone brick? Jo, teď jsou tam ty schody. Jo, přesně tak. Tě vypadí stylově, takže... Dáme nahoru, dám jednu určitou věc. Kde ji mám? Tady. Tady, tady je potom torčka. Jakoby. OK. Taky tam dám. Počkej, tam je nějaká díra, ne nahoře ještě. A tím jsou no tady ne, je to, to je to torčka jakoby. Počkej, tady to můžu teda už zrušit, tyhle ty bloky. A tady, no. A nad tím je ty díra, takže já to musím udělat teďka tak. Tak. A jakoby nad tou torčkou tak začíná... A jak bych to řekl, počkej, potřebuji schody, takže... No. Vydrž. Ne, tak. Takhle. No, ty ve stavě zatím dobře, úplně profesionál. Počkej, už tady to tady není, tady je... A tady už je sklo normální. A tady je takhle blok. Tady to uprostřed do toho sebe, ale tak se potom nejak tím, až to budeš ničit. Co říkáš? Je tady ten blok, jsou potom sebe, tak se potom nejak tím, až to budeš ničit. Já jsem chtěl tam dávat blok. Jo. Tady to jsou sleby. Tak, kolika jsou nějak na tom tým říže nadspaný. Ne, počka, tým říže jsou až dál. Jasně, tým říže jsou až dál, tady nebudou. No. Ty jsou až... Tu. Tady, no. Ty jsou až tady někde. Až tady jsou, takhle. Že vlastně na ty schody to nejde položit, že to je až takhle. Což dává smysl. No, celkem jo, no. Tak jo, to tady potom. Potom tam jsou zatím bloky za těma schodama, takže tak, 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 tak. A z toho potom vedou dolů ty mříže. Mhm. Shit, jsem to položil blbě. Dobré, co dá spravit? Oh yeah, vypadá to. A pak to je nějak tady odsaď a tam to je propojený. Prdele. Tak jo, dobře. Čili myslím, že bránu máme. Počkej, ještě asi takhle a takhle ne. Asi jo. Dobře. Jo, asi jo. Možná i ještě takhle. Dobře, já se by se tam dalo procházet. Jo, a co, za to neudělám, aby tam jako takhle neprošlo. Takhle, ty díry tam takhle jsou zadělaný vzadu potom. To je dobré, tak, šup, dobré. Tak, na tím to sedí nějak. Čekaj, já si nějak napojil tu bránu na to, takže to znamená... Ona je na stejný úrovni, asi jo, co? Ne, mečka, ona je blok posunutá, že ona je takhle. Ne? Jo. Takhle, a pak to vyplnit tady směrem dolů. A tam zůstala ta krásná díra malá. Tak, tak jestli tam prostě uděláš tu druhou stranu ještě. Jasný. Takhle vyplnit prostě. Tak asi vytřepu uši. Z čeho? Jo, teďka nad tím takový ten ornament nahoru. Tam se nejdřív postavil ten střed, co ty na to, nad tou bránou. Tak jsem zpět. OK. Neříkal jsem, že bych možná nejdřív postavil ten střed nad tou bránou, co ty na to. Hm? Takhle, že teďka ten nějaký ornament, takže ten je tam kolik, ten je... Tam je sklo normální. Jo, to je, možná teďka myslím úplně jako vlastně
On je vystouplej. Myslím, že vystouplej. Asi jo. Počkej, diamantový bloky tam jsou, jaké vemu. Teďka to ještě takhle. Počkej, tady to můžeme taky takhle zaplnit. Tak. Tahle hudba už hrála, ona hraje dvakrát, jo. Počkej, tady je to ještě. Jakoby tady teprve začíná ta blbost. Jasně, no, jak ona tam je, ona je vystoupá, takhle. Že takhle. Takhle, že jsem schotil obráceně, takže to musím dělat takhle. Takhle. Ježiš, tohle bylo hodně těžké. Tak. Ne, není tam. Jo, takhle to by bylo odpovídalo. Vlastně, prosím tě, kolik to je, tak na tady tu stranu. A co tam chceš počítat? Jako bloku? No. Jeden, dva, tři. A tam to mají. A to mají trošku jíst. A tady koukám, že není tohle, ale je tam tohle. A zase no, na den. Jo. Kolik oni to tam mají? Oni mají... Jedna, dva, tři, čtyři, pět těch schodů. A tady mám jedna, dva, tři, takže ještě dva. Počkej, moment. Čtyři... Pět, tak před, tohle bychom měli. Myslím, že na těch schodech nic není, takže tady to můžu zrušit, tyhle ty bloky. Jo. Pře, potom tam je co, potom tam je zase na tom schodu. Tenhle ten, a jde to jako směrem zpátky, a je to... Jak ono to tam je? Já už vím, jak to tam je, aha. Počkat, cože? Tam je ještě sklo. No, to já vím, ale to je až dál. Ježíš, chci postavit ten ornament. Aha! Počkej, už jak ono to tam je, vydrž. Já jsem to pochopil. Jo, máš pravdu. Takhle, a z toho potom jde teďka... Počkej, jaký směr je to vlastně, že je ten schod? Jo, směrem, počkej, jakže? Jo, už vím, jak tam směřuje ten schod, dobře. Ne, ještě víc. Počkej, já to skloláš o blok dál, ne? Tady to jako vystoupí, takže to skloláš o blok dál. Myslíš? No, určitě, ale co pojedeš, tam je vidět ten stín. Tam jsou ještě torčky na tom. A ty torčky nejsou venku. Aha, no to je pravda. No, jestli někdo viděl ten obrázek, tak si to tak nás myslí mít stranu. No to někdo neviděl určitě. To my jsme úplně profesionální stavbaři, takže... Jo, počkej, já jako potřebuji, jak mohlo to tam je. Jo. Trošku patamat, takže... Ne. Tohle jsem tam chtěl a teďka... Jo, tamhle z toho bloku a teďka potřebuji vidět, jak to vyjde. Kolik to mám dělat? Schody. A diamant, ne, sklo zatím můžu dát do prčic. To je? Krása. Ale. Ne, poblokuješ. Probnu. Takhle. Mm-hmm. A myslím, že se ten tvar možná i trefil, ne? Ještě když tady teďka uděláme tohle. Jo, celkem jo. A teďka tam je vlastně železný ten blok. Což znamená tady takhle. Jo. Počkej, mají tam být ty díry. Počkej, ono to je zatím, ono to je tady takhle. A jo, takže to má být až tady. Až na těch takhle. Schodech, na ty schody tady. No takhle, jakoby na ty schody. Ale jdou na ten spodní blok ne, jo? Tady takhle, tady ty dva bloky dole zůstanou volný. No a takhle ještě tady dolů. Na tom jsou dia. No. A
A ještě tam je potom sklo, to si vemu já na starost. OK, a to je... Jo, to sklo je asi taky posunutý, viď? Ne, není. To je tady. Jo, je na té úrovni. No, takhle. A ještě sem. Počkej, proč tam to není? Já tam mám obvod posunutý, ten dia. Nebo ne? A mám to obvod posunutý, ten dia. Že on má být... takhle. A ještě tady dole, ne? Ne, tam to je čistý. Tam nic není. Jo, tak myslím, že je to celkem přesný na naše poměry. Tak počkej, takhle dáš. Jenom lidi z kontrolu... Tady ještě tohle. Natáčení, natáčí to úplně nejvíc profesionálně, takže super. OK. Ale už je to tam trošku vidět na té minimapě. Já vyhodil meč. Už máš meč. Tím zdravím a... Já jsem zvyklý mít něco v ruce vždycky v Minecraftu. OK. Tak jo, takže teďka jak to postavím okolo toho, že to znamená... Jak nejdřív udělat tohleto. A to tady krásně navazuje. Aha, tady skvěl, počkat. Jak to tady udělat? Jasně, už vím. Tady to tady není. Tady takhle. Počkej, ale tady je normální stone, že jo? Zatím, jo. Tam je normální stone. Víš, kde myslím, jakoby zatím. Jo. Bum. Takhle, teďka kolik do vejšky ještě. Toto je ještě vysoký. Goro. Proč to je tady divně? Co? Tady je to nějak divně. Co je divně? Tady možná chybí ještě takové železo. Kopečky. Jsem bych ho ještě strčil, on to nebude asi úplně přesně. Dobrý, dobrý. A jenom zmatku. On to asi nebude úplně přesně, že to uděláš ještě takhle. A tady to zničíme. Jo, počkat, toto musíme to... Tak. Toto video nebude zrychlené, takže máte na co koukat aspoň. No. To teda. Jak dva týpci dělají okna, a dá okna, no ty taky, ale... Jak se serou vyloženě s tím. S katedrálou. No. Tady je tohle, Ježíš, tady je. Je to oblok posunutý. Aha, ale já to dělám dobře. Jo, to je tři. A ten čtvrtý tam má kříž. Super. A pak bych to možná ještě trošku rozšířil, co tu katedrálu, ještě jako bych udělal jednu tu věž. Takhle vždycky na každý straně, že bych tady to možná ještě udělal jedno. Rozhodně jsem. Tam na tu stranu asi taky. Jo, uděláme. Třeba to tady zatím tu zaházet ještě. Tady je kolik, to je pět, takže tady je jedna, dva. Ne, jedna, dva. Tři, čtyři, pět, takhle. No. Tak. No hele, za 26 minut jsme postali docela dost toho jako. Jo. Takže, jo, dělal jsem to dobře, akorát co, akorát to musím vyplnit, aha, to by mohlo napadnout. Já tím jdu připravit tady stavební plochu, tím, že to tady zarovnáme, na jedné úrovně. Jo, já, tady je to ještě nějak upraven, počkat, tady je ještě nějak, aha, já to neposral, dobrý. Ono už to tam je, takže... Akorát je ještě jeden tady. Jo. Až tam nahoru. Jo, už jsem se do toho dostal. No tak nevím, to je jestli dobře. Jsem se dostal.
aspoň už to vypadá trošku víc, jak to má, no, sakra. Pršte, no to nevadí, to někdo neřeší. A co se děje? No tady na jedné straně to bude 2, na jedné 3. Jedině, že bych ten kříž i to sklop ještě dal o jednu, asi jo. Asi jo, ať to vypadá trošku. Dobře. To vypadá dobře. Já dám zase derať, máme na to prostor. Ale jo, nádhera, mi se to líbí, takže super. Jo. Kříž jako kráva. Kráva. Ne, on ten kříž asi bude ještě trošku větší, jo, aby to odpovídalo tam nahoře. A ještě bude o jedno. Takže tady ty blbosti budou až tady. Na tomhle kříži mě na konci této série ukřižuje Zekir. Teď už vidím za ty 3 roky, ne, úplně ty souboje tady a to let's buildu. Taký Zekir, ty vás, ty si stavíš tak hrusně, pojď se já tě uškrtit. Ty jsi mi zničil můj blade, já tě zabiju. No dobrý, zase no. Dominiku, představy z budoucnosti. Uchy, co bude za 3 roky. No to tady ta katedrála snad už bude. Ale jo, jako já si myslím, že tak... Ne, tak... 7-8 dílů podle mě víc, ne? Jo. No, nevím, no to tak bude. No to tak bude. Jako ten předek za 45 minut máme docela dost dokončen. Prakticky, no ne celý, to zase nemůžem tvrdit, ale... Tak, tady ve prostřed je torčka. Já se tam ještě tak trošku zarovnal. Vzadu, takže... Jo, ještě tady to bude muset o jedno. Tak, tady je torčka a tam je... Tam mě Zekir udělal trošku problém. Je tam kouká dřevo. Já ještě budu ti ještě rozšířit, tak to je sakra oblok do prčic. Zekir. Ale. A já vím, jak to vyřešit, počkat. Zekir něco posral, nebo? Jo. Jako vždycky. Tady mu totiž kouká dřevo. Kde? Já tě tady nevím. Tady vzadu. Za bránou, jakoby vzadu katedrál. Tady mu kouká dřevo z hobitího baráku, já vím, jak to vyřešit takhle. Až tak ty stoubrky budou na tom takhle. A je to dobře, tady to zaházím. No, tady to zaházím. Tak, já tam dávám rovnou trávu, akorát to je jedno. Aha, tak to. No, to už tak zaroste, nech to už teda. Může tady udělat trochu umělej kopeček, si myslím. On tady něco na ten způsob bylo, že já jsem to skupnul, že jsem si uvědomil, že on tady pod tím to dřevo. Aha. No tak. No a vidíš, je to schovan. Škát. Můžu s vámi ukázat lidem, protože jsem to minulé neukázal hobití noru. Wow, ale to je pěkná. Eres. Tady jsou truhly, tady je nějaký postele, nějaký, nevím co, nebudeme. Ježišmarja, selek těch hlav tady. Ty vole. Kámo, to je moc, ty hlavy. Ještě to dělá nějaký brum brum na mě, ty vole. Cože? No brum brum to dělá jako ta huba, vypadá jako kdyby dělal brum brum. Jo tak. To jsem tenkrát Zekira taky dostal, že on vůbec nevěděl, že tady to jde udělat. Tím jsem ho tenkrát dostal. No já jsem se spíš z toho posral, než dostal. Ale tady je nějaká skřínžra. Hele, to je lednice. No. Sežeru tady králičí guláš. Počkej, králičí guláš se to jmenuje, to fakt. Cože? No v češtině je tady
králičí polívka, jako králičí guláš. No, no výborně, tak já se nedostanu z lednice, no. Tak já se zavřu v lednici, ty vole. Počkej, tak dáme game mod 3. Proč 3? Tolika myslím ani není. Je. Je ta? To je zase co, tohle to. Dej si game mod 3 a uvidíš. Tak mě to popíš, já to nějaká nebudu přepínat. No jako můžeš prolítávat svě. Hele, jak se nad tebou objevím. Aha, tak ne. Počkej, už to, jo, dobrý. A tam seš. Ale jo, dobře to vypadá, i proč je tady diamant? Co? No tady byl diamant, kde neměl bej, tak jsem ho zbořil. Asi nějaký pomocný blok jsem tam měl, poněl jsem ho zničit. Mhm. Tak a tady je nějak... A tady nahoru. A tady je za torčkou diamantový bloky, 3. Tak. Potom je přestávka. A přestávka, to je zase solní spojení. 2 diamanty, protože to máme trochu jinak a... A tady jsou železno, tady, ne železno, ale železo. Žele. Počkej, já jsem úplně mamba. Počkej, takhle, takhle. No. Tady si vezmu ty modrý skla. Počkej. Jo, on je ještě diamant tady, jakoby. Aha. Ne, oni ty železa budou až tady, že jo. No to víš, že jo. Jo, ty železa jsou až tady. No jo, pěkný to je. Tak. Co se pak mám do jaký úrovně? Dominik toho? Stavitel 2K90, takže... 2K90? No, jakoby rok 90. Já rád používám nějaký blbostní sloveň. Ale... A tady už bude vlastně střecha. Tady budou schody. Kde ty už stavíš tohle, aha? To víš, to já jedu. Počkej, teď nevím, jestli... Asi jo, ještě tam je to. No, máme natočeno 37,5 minuty, tak asi to pomaličku potom ukončíme, ne? Jo, ale zatím ještě do 45 minut, tak mě se to nahraje stejně za 50 minut. Díky tomu programu i za mý, protože si tam můžu nastavit, kolik megabajtů to bude mít, takže to může mít klidně 2 megabajty. Aká to by to bylo kvalita 0,0 nic? Ne, to ne, to si můžeš i nastavit kvalitu 1080. Aká to mě říkají, že to 45 minutový video dalo na 2 megabajty, když by to mělo full HD, co je nějaká blbost. No já tomu taky nevěřím, já se to zatím neskoušel, já to zkoušel na 500 MB a to šlo, takže... Ale... 2 MB nevím. To bych musel ještě zkusit. Mm-hmm. Takže tady je to nějak mrsklý, takže... Tak, jak to teď tady provedu? Nevím. Já to provedu takzvaně... Na hlubáta. Ne, takhle ne. Jo, a tady je potom nějaká diamantová blbost. To je nějaký, jo, to je už střecha. Tady je potom už střecha vlastně, jo. No jo. Tak tady jsou základy střechy. Tak. Počkej, já kouknu, jak to vypadá. No, když se kouknu na ten obrázek, vypadá to skoro stejně. Jenom malilinký rozdíl. Máme to menší. No, o hodně, ale to nevadí. Tak a co říká to pak, když tak ještě rozšíříme klidně o tu jednu věž? Jo, to můžem, ale aby to nenarušilo ten hobití dům.
Ne, tak když to rozšířím o těch pět, tak tady to je vlastně vidět, tam jak jsou ty stoubrky, jak jsem dal tam vzadu za ten hobití dům, jak se stavil ten kopec, tak to je vlastně hrana. Takže vidí, že to Tak nenaruší. tady no. Tyjo, víš, co bychom tady mohli udělat? Povídej. Ne, já to nebudu povídat, já to ukážu. Ta, ježíš, jak se to píše v češtině, jo, už vím. Si to budu muset dát do angličtiny, protože... Shit. Čili to by bylo tohleto. Tady Jaká? pány ve službě dám. OK. No ale meč si vzít nemůžeš, co to je? Nevím, asi nějaký e-book. Tak jo, tak máme 40 minut, tak asi pomáčku ukončíme, ne? Jo, ještě tady obleču pány. Jo. OK. Tohle jsem myslel. Jo. Dobře, tak jo. Tak. Takový detailík malinký. Pojď tak sem, tady odsaď to je krásný vidět. Akorát, že No možná tamhle. trošku vylítnu, nějak takhle, takhle to je krásný vidět. Když Tak jdu v F5. já to taky zapíchnu a počkej, já půjdu blíž k tobě tady. OK. Počkej, ještě ne, no. Tak, dobrý. Takhle. Tak rozlučkuj se, já se taky potom rozloučím. Tak lidi, jak mi to tam konečně ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám bylo líbo, pokud vám zapomeňte hodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme. No, ani jsme nestihli tu první stěnu, že pak to ještě máme rozšiřovat asi o 5 bloků nebo okolik. Tak jo, no a máme točit hnedka další díl, nebo už to nestíháš? To už nestíhám. OK, takže už tak potom, takže odpoledne tak dáme ty survivaly, ne? Jo. Tak jo, no, takže já se tam někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Tak. A já se taky s váma loučím, takže čus. OK.